Ahoj děti, podíváme se na stranu 6. Opakování, úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. I hned se podíváme na video k prvnímu chytrému rámečku. Tak, co pak to tady bude? Úsečka, měření, rýsování, jo, tak to byl ten nadpis. Tak Teresko, předveď se, co a čím nás poučíš. Úsečka je část přímky a má vždy dva krajní body. Takže úsečka je část přímky a má vždy dva krajní body. Takže přímka, přímka k, ta je nekonečně dlouhá a tady úsečka, jeden bod, druhý bod, tak to jsou ty dva krajní body a úsek, proto úsečka mezi těmito krajními body je úsečka AB. Tak, to už začínám chápat. Ještě jeden příklad. Takže tady budou krajní body C, D a toto, co je červeně vyznačené, je úsečka CD. Není to celá přímka, je to část přímky, jenom část od bodu C k bodu D. Takže tady nám to Tereska všechno ještě jednou přehledně ukázala. Přímka K, neomezeně dlouhá, úsečka AB, ta už má krajní body a to, co je mezi nimi, je úsečka AB a je to jenom část té přímky, anebo jiná část přímky K, Úsečka CD. Mhm, takže já jsem se naučil poznávat úsečku. Bezvadný. Tak se ještě podívám, co je tady v tom druhém videu. Tak, Teresko, povídej. Úsečky zapisujeme pomocí jejich krajních bodů. Například A, B, C, D, E, F. Tak to je pro mě zatím záhada, tak jsem na to zvědavý. Tak jak to bude? Přímá čára, přímka P, bod A, další bod B, úsečka AB, čili je pojmenovaná podle krajních bodů. Bod A, bod B, čili úsečka AB. Na jedné přímce může být vyznačeno více úseček. Tak na to jsem teda zvědav. Více úseček? Přibyl mě další bod. Tuhle už jsem viděl, úsečka AB. Ale pozor, zde je úsečka BC. A zde ještě úsečka AC. Tak to jsem rád, Teresko, že jsi mi to tady všechno ukázala. Takže úsečka AB mezi krajními body, mezi bodem A a bodem B. Úsečka BC, krajní bod B, krajní bod C, úsečka BC, tady je barevně vyznačená, a úsečka AC, čili použijí bod A, a úsečka je až k bodu C, úsečka AC, protože má krajní body AC. Takže tady jsem se naučil perfektně pojmenovávat úsečky.